Zdravím všechny diváky, já jsem Hans a vítám vás u vyhlášení halloweenské soutěže 2013. Posílali jste mi spoustu krásných básniček, no dobře, ne spoustu, 4 celkově. Každopádně jsou moc pěkný, se mi líbily a bylo proto pro mě docela těžký vybrat jednu, která je nejlepší a vlastně jejíž autor vyhraje Alan Wake. Ale nakonec jsem se rozhodl a jednu vítěznou jsem vybral. A teď chvilka napětí, pozor. Autorem této vítězné básničky není nikdo jiný než uživatel, který napsal tuto báseň, dobře, už to nechám. Uživatel František Špaček. Ano, bylo to trochu dilema, hlavně kvůli ještě básničce od Creep.cz Gaming, která se mi taky dost líbila. Každopádně přišlo mi, že tam byl trochu moc řiťoles, neboli rektální alpinista, protože pokud si přečtete poslední řádek, teď byste to měli zrovna vidět na obrazovce, tak to přijde jako takový hodně podlízání, jo. Já myslím, že mi dá to za pravdu, protože, nevím, jako je mi jasný, že to chtěl dělat hlavně proto, aby měl větší šanci na výhru. Každopádně, takhle ne, lidi, abyste viděli, takhle ne, takhle to nefunguje. A proto to vyhrává tedy František Špaček a jeho báseň vám nyní přednesu. Alan Wake je horror story, dávaj bacha na potvory, nočníček si přichystám, protože jsem velký pán. Ničeho já nebojím se, možná trochu na minise. Alana chtěla hrát taky moje babička, teď je tu místo ní jen urnička. Tak jsem si ji přisypal do mlíčka, teď se směju, v ruce hrnek kafíčka. Jen doufám, že z toho nebudu mít sračku, jako tenkrát, když jsem snědl kočku. Alana já zasloužím si, protože já jsem Kalísi. Ten nick na konci zní trochu divně. A hlavně doufám, že jsem ho přečetl správně. Měli byste ho právě teď vidět na obrazovce, abyste viděli, jak se to píše. Jo, kdybych to přečetl špatně. Uživatel František Špaček se mi když tak může ozvat do komentářů, že jsem třeba přečetl špatně. Jo, a třeba jak se to píše, teda jak se to čte, se mi může napsat. Mi může napsat, jak se to čte. Děkuji. To by teda bylo asi všechno, já vám teda ještě tady ukážu ty další básničky, co tam byly. Jo, teď byste měli zrovna vidět na obrazovce právě v tuto chvíli. Pokud nejsem líný prase a nezapomeňte tam dát. Jo, tak máte to? Jo, všechno? Už se to přečetli? Tak to jste dobří. Tak jo, uživatel František Špaček se může teď opravdu těšit, protože každou chvíli by mu měla přijít soukromá zpráva na YouTube vlastně s tím kódem pro aktivaci hry na Steamu. A vy ostatní, co jste nevyhráli, nezoufejte, brzo bude další soutěž, a to konkrétně vánoční soutěž. Takže můžete svoje štěstí zkusit právě v té další. No to by tedy bylo v této soutěži všechno, nebo respektive k tomuto vyhlášení soutěže by to bylo všechno. Já vám děkuji za pozornost a ať vás provází síla.